Ahoj, zdravíme všechny z prostor budoucí Davines Akademie. Dneska jsme se tady sešli proto, abychom si popovídali o zajímavém projektu, který se jmenuje Davines Talent Greenhouse. Se mnou je tady Martina. Ahoj. Adéla. Ahoj. A Jirka. Ahoj. Martina, mohla bys nám ten projekt trochu víc přiblížit? Co to je vlastně Davines Talent Greenhouse? Je to vlastně největší soutěžní projekt, který Davines pořádá a je unikátní tím, že tam je vzdělávací půlroční součást, která poskytuje kadeřníkům, kteří soutěží, velice důležité a řekla bych luxusní informace, které jsou prima pro jejich práci v budoucí. A jaká je tvoje role v tomhle projektu, Marti? V tomhle projektu jsem jako mentor a pomáhám vlastně kadeřníkům, který mám na starosti nějakým způsobem růst, usměrňuju tu cestu, kterou se tam chtějí vydat, aby správně pochopili jednotlivý úkoly a jednotlivý pracovní materiál. Adel, jak ses vlastně o soutěži dověděla? Co tě zaujalo natolik, že ses rozhodla přihlásit? Co je ta motivace soutěžené? Tak zaujalo mě to, že celý ten projekt je vlastně přístupný, dostupný všem kadeřníkům a bez ohledu na to, jestli na to mají finanční prostředky. V průběhu té cesty plníš různý úkoly. Teď se tím přišlo nejzajímavější. Tak mě zatím ze všech těch úkolů přišlo nejzajímavější principy designu, protože jsem netušila, že design musí mít nějaký řád a smysl. Já jsem doposud pracovala jenom podle pocitu. Takže součástí těch úkolů nejsou jenom účesy, barvy, střihy, tak bych si to představovala já, když je to jako soutěž Davines, tak tam plníš i jakoby úkoly, které se netýkají vlastně jakoby kadeřničení? Plníme úkoly, kdy se učíme komunikovat s klienty skrze sociální sítě, představovat líp sebe, představovat produkty Davines, umět mluvit o Davines, o designu, uvědomovat si ten design a ty principy designu. A Martin, jaký je vlastně výsledek tady tý věcí soutěží? Výsledkem z této stovky soutěžících, která už postoupila, je 8 finalistů, kteří se setkají na stage v New Yorku. A jeden z nich bude vítězem a ten má potom velkou šanci stát se Davines artistou, to znamená členem artistického týmu, a mít svoji vlastní show příští rok na dalším ročníku. Marti, děkuji za rozhovor, to byly zajímavé informace. A Adelo, tobě přeju hodně štěstí. Děkuji. A případně hodně štěstí měl jako na pódiu. Děkuji. Děkujeme za rozhovor, děkuji za informace a pokud byste měli zájem sledovat všechny účastníky soutěže, tak můžete pod hashtagem Davines Talent Greenhouse na Instagramu a na Facebooku.